Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Věda má každému jednotlivci tolik jisker rozkřísnouti, kolik síla zraku jeho snésti může. To pravil jeden z největších českých učenců 19. století v době, kdy vědecky pracoval, a platí to až dodnes. Jan Evangelista Purkyně, věhlasný český lékař, fyziolog a pěstitel slovanské vzájemnosti. Osobnost mimořádného významu, která hluboce zasáhla do dějin tehdejší společnosti. Národ jeho význam patřičně ocenil a zbudoval mu pomník na Karlově náměstí v Praze. Byly po něm pojmenovány ulice, jeho jméno dodnes nese lékařský ústav. Jeho objevy byly skutečně nespočetné, ale co je o nich známo dnes? Je třeba zde připomenout, že Jan Evangelista Purkyně vytvořil nejen pojmenování, ale dokonce i sám pojem protoplazma. Připomeňme si také, že v době, kdy Jungmann a jeho následovníci horlili pro používání azbuky ve slovanském světě, napsal Purkyně pojednání, v němž dovozoval, že latinka je výhodnější. Zastavme se tedy u života a skutků tohoto muže. Purkyně se narodil roku 1787 v Libochovicích na Litoměřicku. Purkyňovi bydleli, jako jiné úřednické rodiny, v Libochovickém zámku. Jan byl nejstarším synem Josefa Purkyně, hospodářského úředníka na panství knížat Dietrichsteinů, a Rozálie Rozené Šafránkové. Po otcově smrti bydleli ještě nějaký čas v zámku a pak se museli vystěhovat do bytu ve městě. Mladý Purkyně odešel již v 11 letech jako kostelní zpěvák, choralista, do Mikulova na gymnázium piaristů. Měl velké hudební nadání. V klášterní knihovně se však mohl seznámit i s díly Dobnera a Foyta. V 17 letech po úspěšném ukončení studia se stal novicem piaristického řádu ve Staré Vodě u Libavy. Dostal dobrou příležitost stát se učitelem a také věnovat se vědě. Baviv se dosud v klášteře pouze filologickými a historickými studiemi, obrátil se nyní vzhled na básnictví. Pak na filozofii. Ano, vzbudilo se ve mně hluboké tušení, že v přírodovědě, o níž jsem měl jen matné ponětí, něco znamenitého vyvedu. Roku 1806 odešel vyučovat do Litomyšle, současně u zdejších piaristů dál studoval, seznámil se s novější německou filozofií, zejména Fichtovou. V roce 1807 vystupuje z řádu, aby se mohl plně zabývat vědou. Purkyně odchází do Prahy a zapisuje se do druhého ročníku filozofie na univerzitě.
Jan Evangelista Purkyně se tehdy živil jako učitel v šlechtických rodinách a od roku 1810 působil v Blatné v rodině barona Hildpranta. Jeho syn Ferdinand tehdy odejel studovat na hornickou akademii v Banské Štiavnici, aby tam sbíral zkušenosti, které by se mu mohly hodit při otvírání dolů na Blatensku. Jan Evangelista Purkyně ho tam doprovázel a zaujal se přírodními vědami natolik, že od roku 1814 začal studovat na lékařské fakultě Pražské univerzity. Zvláště ho zaujala fyziologie a hodlal tehdy dokonce v Blatné s podporou barona Hildpranta zřídit přírodovědný ústav podle švýcarského vzoru. K tomu ovšem nakonec nedošlo. Svá studia zakončil Purkyně prací Beiträge zur Kenntnis des Sehens in subjektiver Hinsicht, která zaujala i samého Johanna Wolfganga Goethea. Tato jeho práce pojednávala o fyziologii zraku. V Praze začal Purkyně pracovat jako asistent anatomie a když se uvolnilo místo na katedře fyziologie ve Vratislavi, rozhodl se Purkyně odjet z Čech. Po cestě navštívil Goethea a seznámil se s řadou významných učenců. V roce 1823 bychom se s ním už mohli setkat jako s profesorem fyziologie a patologie Vratislavské univerzity. Žil tu s manželkou Julií a s dětmi. Učil a současně také zkoušel různé experimenty v mnoha oblastech morfologie živočichů i rostlin. Jeho mikroskopické bádání bylo zdokonaleno po roce 1832, kdy se mu podařilo získat velký Plesův mikroskop. Během prvních 15 let na univerzitě ve Vratislavi Jan Evangelista Purkyně zveřejnil své nejvýznamnější objevy. Změnil povahu fyziologie tím, že z ní udělal vědu experimentální. Vydává řadu spisů. Nejvýznačnější z nich je dílo z roku 1830, v němž rozpracoval svoji buněčnou teorii, oceněnou dokonce francouzskou akademií. Působil zde 27 let a jeho přičiněním tu pruská vláda vybudovala první fyziologický ústav v Evropě. Jeho největším objevem bylo, že se všechna rostlinná i živočišná těla skládají z buněk tvořených protoplazmou. Přineslo mu to celoevropský věhlas. Plození je onen organický proces, jímž počíná vývoj nových organických individuí, buď z obecných látek v přírodě za spolupůsobení dynamických vlivů a určitého nutně předpokládaného a zároveň obecného a individuálního životního principu, nebo v již existujících organických jedincích jako důsledek vlastního životního aktu a vzájemným působením zvláštních plodících látek. Zabýval se zrakem, trávením, lidskou mluvou i sluchem, bděním i spánkem. Zkoumal účinky různých léků. Pokusy prováděl především na sobě. Dostal se možná i trochu bez děky také na pole kriminalistiky. Při studiu vývodů potní žláz si všiml rozmanitosti rýhování na bříškách lidských prstů a položil tak vlastně základy daktyloskopie. V roce 1849 se vrátil do Prahy na univerzitní stolici fyziologie a v letech tuhého Bachova absolutismu tam přednášel také česky. Jeho věhlas překročil hranice Čech a celkem asi 50 zahraničních učených společností ho jmenoval svým čestným členem. Velmi intenzivně se zabýval soudobou českou společností, podporoval rozvoj českého průmyslu a ve spolupráci s Vojtěchem Náprstkem usiloval také o emancipaci českých žen. Zabýval se i literární činností, překládal z cizích jazyků třeba básnické kompozice Goethea a Schillera. Stál u zrodu prvního českého vědeckého časopisu jménem Krok
a založil také dodnes existující přírodovědný časopis Živa, který dlouhá léta redigoval. Spoluzakládal celou řadu institucí, tak například Sokol, Hlahol, Uměleckou besedu, Spolek lékařů českých, ale také dělnický spolek OUL. Svým způsobem byl dokonce i průkopníkem animovaného filmu. Nechal totiž zhotovit kotouč, který zobrazoval sekvenci práce lidského srdce. Poslední desetiletí života byl Purkyně poslancem Českého sněmu. Na Univerzitě pražské přednášel až do svých 80 let. Byl i ve vysokém věku stále svěží a čil. V roce 1863 byl u příležitosti tisícího výročí založení Ruské říše Jan Evangelista Purkyně jmenován rytířem řádu svatého Vladimíra třetí třídy. V roku 1866 se stal doktorem honoris causa Vídeňské univerzity a obdržel celou řadu dalších řádů a vyznamenání, jako například pruský řád Červeného orla druhé třídy a také rakouský řád Leopoldův. V dubnu 1868 nečekaně zemřel jeho mladší syn, malíř Karel Purkyně. Mělo to vliv i na zhoršení zdravotního stavu Jana Evangelisty. Po delší nemoci Purkyně umírá v Praze roku 1869. Neníť to pouze řemeslo, jež by nám podávalo dostatečných nástrojů k zapravení našich potřeb životních, jest to i vysoké umění k vytvoření mistrovských kusů, géniů.